Po jsme opět zpátky. E, zakončili jsme to krásným tématem, že jsme doufali, že se, to, že se ze všech těch e, střetů a zároveň e, řešení, které se nabízejí z hlediska těle těch střetů, že se poučíme a že půjdeme stříc. Ale vzali jsme to možná moc globálně, tak já bych se možná vrátil zpátky zase k nám tady do té naší krásné české kotliny. E, a my jsme to stočili zase vlastně zpátky na to pole kterým jsme se bavili, což je vlastně tvůj projekt, nebo tvůj projekt Zigon. Už jsme se vlastně bavili, co si pod tím mám představit, nicméně ono vás to dělá asi víc, že? Jaký, kolik vás je vlastně členů týmu. Dělám to já a moje žena hlavně. Jo? Mm. Tak to máte. Plus prostě tam nějaká skupina nějakých takových fandů a dobrovolníků. A je to zaležený teda na dobrovolnictví a smyslem toho je, já bych to teda popsal tak, jak to mám, nebo tak, jak jsem to viděl, je to vlastně poměrně velký kus jako pole, na kterou teda máte nějakou, jako, nevím, to, to, to prostě obhospodařujete mm -hmm. a pěstujete tam ovoce, zeleninu. No, zeleninu, bylinky a nějaký okrasný květiny. Nezatěžujete to teda těžkými stroji, pravděpodobně asi z ekonomických důvodů a, a vlastně i z ekologických No tak to je podmínka. Tam, to, jsou, to jsou pozemky, které hlavní město Praha vyčlenila pro ekologické zemědělství, takže tam ani jako se nesmí vlastně konvenčně hospodařit. Konvenční hospodařit znamená co, že nepoužíváte ty těžké stře? To znamená zejména aplikace pesticidů a hnojiv. Takže všechno jdete jakoby přírodně teda. No, jasně. No, doho, Já se říct. tě ptám jako městský kluk, který jako, víš co, ze zemědělstvím moc jako nepřišel kontakt do kontaktu během svého života, takže o tom zas tak moc nevím, jo. takže jakkoliv, jakkoliv můžu můžou působit třeba naivně nebo amatérsky ty otázky, tak je to právě z té pozice, kdy já vlastně nevím, co si mám teda představit jako před jako přirozeným způsobem pěstování potravin a co je nepřirozený a co je chemický a co, co je povolený a co ne a, a co je standardní a co není standardní, co se vlastně v tom zemědělství používá. A je pravda, že já, když jsem se potom poli vlastně procházel, tak mě hrozně jako uh, samozřejmě na vesnici to je taky, že jo, jako nebo takhle, jako nemám to tak, že bych jako ne nezamířil mimo oblast Prahy a díky bohu mám tu možnost jako vyjet na vesnici, jo. ale, prostě mě hrozně jako by fascinovalo, jako na jedné straně je, jsou betonové baráky, na druhé straně jsou sídě sídliště a tady je najednou kus pole, kde prostě před rokem nebylo nic, de facto, že jo. Řepka by byla, Nebo řepka tam byla, no, tak, ale teď tam prostě jsem se tam procházel a je tam hlavně ta směsice těch vůní, těch bylinek a toho, že jak to tam prostě všechno krásně kvete, jak to voní, jak je to praští úplně do nosu, což je prostě věc, kterou by si jako mezi pražským sídlákem a nějakýma obytnýma domkama úplně jako nečekal. Výhledově to vidíš jak? Budete se nějak stále jakoby rozrůstat nebo smysl je spíš tam jakoby nějak udržet to, aby ta země nějakým způsobem dávala plodiny? Abyste, aby Třeba ono to asi, hádám to po posaze, nebo už možná teďka to máte ve fázi nějakého jako, jako prodeje, nebo je možné si to nějakým způsobem koupit? Třeba? No, tak možný to je, ale ještě toho není asi tolik, aby jsme to někdy, někdy nabízeli. Samozřejmě my se to učíme, je to náš první rok, takže ten první rok jsme si řekli, že uděláme všechny ty chyby, takže teďka to ještě tak nutně netlačím do, do nějakého prodeje. Máme celkově 6 hektarů a zatím jsme tak asi na tisíci metrech, možná 2000 metrů čtverečních, takže ještě máme dost prostoru na to se rozšířit. Nicméně ty výhledy nejsou moc růžový. V 90. letech urbanisté rozhodli, že ta, ty pole se zastaví. Dle územního plánu to teda je prostě učiný zastavení a nevím, asi s tím nikdo nic dělat nemůže, přestože z dnešního hlediska je to hloupost, tak ty pole prostě budou zastavený, takže, takže na části bude, nějaká, bude udělána nějaká jako poměrně poměrně velká silnice, nebo jo. A ten zbytek bude prostě, je, je už vlastně určený developerům. Takže ten kustý země, který tam teďka máte jakoby, a obhospodařujete, tak se vám jakoby zastaví, anebo, nebo ještě k tomu se to přidruží? Ne, ten, to nám prostě vezmou a zastaví se to. Zastaví se to. A uh, tam... Nicméně to, co teda zůstane, je, je, ta část, kde máte už teďka nějaký jakoby, potraviny, který... Ne, to tam asi vlastně nezůstane nic. Tam tak, nezůstane to, nic. Se to postupně se to tam roz, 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 rozkrájí a nakonec nás prostě úplně jako vy to je teda... jako poměrně asi v krátkém horizontu, ale to jako takhle, jako Ty, prostě, to je myslím, hodně ale my jsme prostě... to jako věděli, jo? jako, jo. No je to otázka, ono, nikdo neví, kdy se to stane, taky, že s cenama stavebních materiálů a podobně je to teďka takový, že třeba se to nestane, ale my jsme to věděli, že to tak bude, nicméně, prostě pokud, jako by nám nezbývá nic jiného, my jako nemáme auto, že jo? nemáme žádný stroje, takže propachtovávat si pozemky někde za Prahou je pro nás nerealistický, tady to máme jako nějaký jako poměrně, při ruce, takže ten plán je se tam během těch pěti let jako to, ten celý, tu celou organizaci nějak postavit na nohy, získat nějaký prostě nějaký finance a už se, už se pohlídat po jako jiných pozemcích, kde se, kde se vlastně naváže. Takže vlastně tu aktivitu prostě přesunete uh, po té, co teda nějakým způsobem ten projekt rozjedete, plánujete to potom přesunout prostě někam jinam jako? Mm -hmm. Kde, kde vás developeři zase nevyženou teda ideálně, hmm. anebo respektive aspoň nějakou dobu zase tam budete moc být. Hmm. To je vlastně strašně smutný něco jako zbudovat a prostě vědět, že to jednoho je jako celý skončí, ne? To je takový jako, <laughs> ne, není to demotivující? <laughs> hmm. uh asi nemá cenu fňukat. Člověk musí prostě pracovat s tím, co má. Je to všechno, všechno do posledního puntíku. Je to umění možného. <laughs> asi tak hezky, no. Ale na druhou stranu prostě je vidět, jak se jakoby strašně těžko něco takového prosazuje, protože ta myšlenka je vlastně jakoby ušlechtilá, že jo. A... A hlavně, hlavně to jako něco opravdu jako reálně plodí, že jo? To jsou prostě plodiny, to jsou té ovoce, té zelenina, to jsou prostě bylinky, to jsou jako čerství věci a, a, jako výsledek je prostě takový, že, že přijedou bagry a prostě postaví sídlák, no, tak to je takový, jako, to je vlastně strašně smutný, mně to, přijde, mně to přijde, hrozně smutný, no, jako hrozně depresivní, ale... Je to prostě, já jsme se bavili o těch, jak ty, ty, ty urbanisti přemýšlejí, jo, je to prostě... spíš se ukazuje, no. že moc nepřemýšlejí, teda, jako, že v tu... V ale vlastně ne tak, tom, si to vymýšleli v 90. letech, ten, ten, ten plán, že jo, území, tak jako tenkrát prostě bylo určitý nastavení, jako mentální, dneska je to, dneska je to nastavení třeba jiný, za 10 let bude zase úplně jiný, ale prostě problém je, pokud se prosazují věci, Vznikli vznikly v úplně jiným v jiný době a s úplně jiným jako uvažováním. Jo? A to, že to potom na nás bude mít negativní dopady tady na ty obyvatele všude okolo, to, to je druhá věc. No? Ale prostě při taky chtějí biznis, chtějí mít peníze, to je prostě to jsou, ty maj, mají, silný vliv. Prostě developera zajímá prostě biznis, no? nezajímá ho, že, že ty místní lidi vlastně si budou muset kupovat rečata ze Španělska prostě bez chuti. Takže čím víc to je vlastně jako, čím víc ty jako developer prostě vybuduješ, tak tím vlastně by víc paradoxně v něčem jako zničíš, jo. Hele, my jsme taky vlastně developeri, jo, ale prostě... Jo, taky nějak jako jak developujeme, jo, ale, ale prostě máme o tom developmentu trošku jinou představu, jo, než, než že bude prostě betona a beton a garáže a, a auto všude, no. Tak jste developři jako zeleně a a prostě plodin, no. To je docela fajn tak to, víte, to, bych jakoby uvítal víc než sídlák, no teda, ale tak. No, tak. jo, je to nějaká nevyváženost. Tak tady je samozřejmě ale zase argument těch developerů, aby jsme byli jako není to objektivní, protože tady nikdo nesedí, že ze strany těch developerů by pravděpodobně řekl něco ve smyslu, ve smyslu jako, že my se snažíme město budovat, nikoli ho ničit, že, a, aby Ale je v Praze 400, 400 kilometrů čtverečních brownfieldů, tak to prostě jsou, jsou, místa, které jsou v podstatě pokrytý v sutí, které prostě nikdo jako nerevitalizuje, tak proč prostě to dělat na poli, jo? Proč, dělat development na, na orný půdě, když tady máme brownfieldů hrozně moc. Protože třeba ty lokace těch brownfieldů nejsou tak atraktivní, ne? Ty jsou v centru, jako to, je, ty jsou atraktivní, ale prostě je to levnější, že jo, než někde likvidovat nějaký, prostě nějaký sutě, tak jako je jako by levnější. Prostě... V centru máš brownfieldy? To je pro mě hrozně Hrozně moc. Jo. Hrozně moc. I na Praze jedné, jsou, na Praze dva jsou taky brownfieldy. Možná bychom měli říct, jako, co to jako znamená? Bramfield brownfield je prostě nějaký jako zdegradovaný místo, to znamená, typicky je to místo, kde stála nějaká budova nebo nějaká továrna, ta, ta továrna se uzavřela a nechala se vlastně ta budova se třeba z části, části zbořila třeba, nebo, nebo z, i, i Jo, přestala, přestala typicky, prostě typicky, Karlín byl typická taková jako lokalita, kde bylo hodně brownfieldu, byly tam taky opuštěný haly výrobní, nebo dneska je to na Vysočanský a tyhle ty místa se teda už v velké části samozřejmě přes, ale pořád je takovýhle míst v Praze strašně moc. Jo, a to pole, kde my hospodaříme, je pole, který je, je to orná půda, která je nejvíc v centru Prahy. Jo, to je, je, to prostě v Kunraticích, to je poměrně blízko, prostě je to poměrně v centru, jakž tak, no. A, a, je to prostě kvalitní orná půda. Jo. A myslím si, že úplně takových míst prostě Praze moc není a měli by se spíš chránit, než likvidovat. To je to strašná škoda, no, že jako... protože já vím, že vy jsi, ty jsi vlastně původně říkal, že tam máte v plánu postavit nějaký jako týpí, nebo dokonce snad nějakou jako klubovnu. Jurtu, no, jurtu. Umístit jurtu. Všechno musí mobilní samozřejmě, ale jurtu, to znamená, my, my bychom rádi tam udělali jako nějakou takovou vlastní školku, rodičovský klub, Krom toho, a prostě takový jako centrum pro setkávání lidí, rodin a tak. No a tím, že to bude mobilní, tak když se pak jako přemístíte, tak tu jurtu prostě vezmete a přemístíte ji tam, kde zase jako, kde, kde, kde vás ty developeři nechají dejchat, aspoň jako zase nějaký pátek svobodně. Mhm. Jasně, jasně, to je docela jako by zajímavý, no. Takže právě právě proto, takže vy chcete, aby to bylo mobilní nejenom teda z toho důvodu, byste splnili nějaké požadavky, které tam jsou, ale zároveň proto, abyste se potom mohli jak. jakoby... kočovat. kočovat. Kočovná lesní školka, to je super. No já se rozhodně pokusím jakoby pod, do odkazu pod tuto, pod tuto epizodu dát jakoby přesnej přesný popis vlastně, kde se ta lokace nachází, že to bychom taky měli vlastně že jsme posílal odkaz vlastně, že na to pole, takže to tam v případě, pokud o to stojíš, tak to tam vlastně můžu hodit, bo kdyby hmm, jako jo, proto... to, tak, to, to, to není žádný tajemství. Jako... No jasně. Vy máte i taky, jedete v nějakých jako sociálních sítích, nebo aspoň, aspoň tohle to... No, od... no komunikujeme Facebookem, ale... Facebookem. No, tak to je prostě, tak člověk využívá to, co je. No. A jaký máš zkušenosti s komunikací s Facebookem? Jak ti to vyhovuje? Moc ne, samozřejmě. Jako je to je to lepší než nic. Jako komunikační nástroj je to asi dobrý, ale no, dovedu si představit, že by to mohlo být ještě jako... Já si myslím, že Facebook je dost už jako taková primitivní věc. No, to... ne, hlavně je, je tam teďka velký jeho problém Facebooku, že on prostě nechce moc jako těm uživatelům ten obsah jako ukázat. Že jo? To je prostě problém, že aby se to k těm uživatelům vůbec dostalo. Hm tak ty za to musíš prostě platit, že jo. A musíš za to platit stále větší částky a je to problém, že ty to tam sice jako dáš, ale pokud, pokud jako neplatíš, aby se ten příspěvek šířil dál, tak se to vlastně k těm uživatelům vlastně spíš skoro jako nedostane, než dostane. A... Uh, to ještě zároveň nemáš garanci, že se to dostane k těm uživatelům, který to třeba může potenciálně nějak oslovit, že jo? protože to je taky nejistý, že jo? Komu, komu to ten Facebook vlastně poší, po, rozposílá a neposílá. Takže v tomhle tom, jakoby, to možná třeba šťastný úplně není, ale chápu, že i, i, i tak je to stále jakoby, relativně nástroj, který funguje, byť je to taková jako, trošku podivná hra, kterou hrajeme všichni tady. Mm -hmm. Jo, tak jako. je to lepší nic, z nás teda Facebook žádný peníze nemá, ale, ale jako. Ale tlačí tě to k tomu, že jo, postupem času vždycky prostě to, to, toho si všimí, že když tam dáš nějaký příspěvek a, bo, a tento příspěvek se vede dobře. Ale a... jo, tak teoreticky asi dobudu představit, že za, za, tu, za tu cenu prostě, kdybych si zaplatil tu, tu inzerci, že to jako můžu zacílit na, na cílovou skupinu, kterou já chci, což jsou pro nás ty, ty rodiče, že jo, tak to si myslím, že není jako špatně. To, Čím si jako. třeba vysvětlují, že to jsou rodiče s dětma, že to nejsou třeba single páry, nebo že to nejsou lidi, který... No tak jako, že člověk, když má děti, tak se mu hodně změní hodnoty. Jo, a to znamená... Single páry, co jsem to řekl, zablbo, že to nejsou singles a nebo páry, tak. No, no, Dobrý. to, to samozřejmě, když má člověk děti, tak, tak jako hodně, hodně, se posune k takovým těm jako spíš altruistickým hodnotám. Když to lidi, co nemají děti, tak prostě daleko víc jako tíhnou k tomu individualismu. Jo? No, vlastně ty se trojnásobní teď světě to tak. Mm -hmm. no to super, jako. tak u tebe, u tebe ta demografická křivka jako vypadá dobře, takže. taky tak jako. Základ, no jasně, no, ale. A, si to je málo, jako. Jo, ještě, ještě, třeba přibude něco, no, ale, <laughs> jako. Hele, uh, a to? Hmm. Pozoroval si na sobě nějaký změny tohoto typu, jako s narozením třeba prvního dítěte, že najednou, jako on se říká, že se člověk změní jako psychologicky dost, že už prostě nikdy, ne, ne, nejseš stejný, že vlastně, že vlastně už nejseš jako ty sám pro sebe ten nejdůležitější, ale jsou to vlastně v ty děti, no. No tak jo, no tak je to jasný, že člověk musí daleko víc, jako daleko méně uh, přemýšlet nad svými potřebama a daleko víc přemýšlet nad potřebami druhých. Prostě je to, je to potřeba, je to nutnost, no? Tak jako... Ty děti tě potřebují. Ale ono se zase říká, že pak od určitého věku, a je, já to tady jako hodnotím, uh, tak jako z nějakých doslechů a takhle, ale prostě řekněme, že ten, to, to dítě od určitého věku začíná být relativně soběstačný. Že? Jako, že taku, když má hlad, veme si rohlík. Že? Pes třeba, když má hlad, tak mu musíš dát nažrat. Jako v případě dětí už potom jako si myslím, že, že, že paradoxně si myslím, že jak si říkal, že ty lidi mají rádi psy, že jo, a takhle, že? že, mají radši psy než, než, děti, tak, takže prostě, že od, od s tím psem je asi možná i větší starost výsledku, než třeba v tomhle než, než s těma dětma, no? Nebo asi záleží, jako, že? je to relativní. Já nevím. Těžko říct, no. Na, jako, jak úplně nevím, já, já psa, jako měli jsme psa samozřejmě, ale... To jsem právě na to jako narážel, jestli to jako třeba porovnáš s tím letím. <laughs> no, tak já jako... Hle, asi takhle, já si myslím, že chyba to srovnávat, jo. Protože jo. lidi mají psa jako hračku. Dneska. A jako, jako srovnávat to s dětma, jako, jako mít přístup k dětem, jako že to je hračka nebo mazlíček, je, je podle mě jako dost nezodpovědný přístup. Ale myslím si, že takový přístup jako hodně lidí má. A on je nezostupný přístup i mít psa jako hračku. Jo, protože ten pes třeba nechce být hračka. K tomu nemám co vykrodal, no. To je dost jako, jo, nezbývá než souhlasit, nejspíš. Ano, já ten, jako, já, mě prostě jenom zajímá, že ten projekt Zigon, protože uh, on, on, je takový, jako spousty, spousty, lidí, kteří se zajímají o ten, uh, o propojení prostě toho života s přírodou a s, s přírodním zemědělstvím. Hlavně tady, jako prostě v Praze, kde vem si tady jsou strašní jako kšefty, fenomen bio, to prostě hrozně, jako by frčí. Jak ty se vůbec díváš na tu značku, jako bio? Je to něco, je to něco prostě jako marketingově vyhnaného, myslíš a nebo že to naopak ještě stále by funguje, nebo že už třeba lidi k tomu přistupují naopak s nějakou jistou střízlivostí, opatrností. Protože jako vy to máte vrcholně bio, že jo? Vy to, máte, vy to máte tak neuvěřitelně bio, že, že to je možná i víc to bio, než to bio, co si právě koupíš v těch supermarketech. Tak, prostě... no to tak jako jsou dvě, dva kritéria. Člověk no. by si měl vybrat věci, které jsou bio a které jsou opravdu lokální, jako opravdu český. Jako ne, jako to znamená, vodňanský kuře, který je krmený brazilskou sou, prostě není český produkt. To, okay. to je blbost, jo. Takže, takže prostě m, není jenom bio, protože bio z Číny je hovadina, že jo. Jak jsme si řekli, ani to nemusí být dobrý, ani to nemusí být zdravý vůbec. Eh, takže jako bios, konratic, to už asi lepší být nemůže, jo? <laughs> jako, ale o to tady nejde fakt, jako to, že to, proč my tam hospodaříme, jak to děláme, je prostě jednoduše pragmatismus, jo? já prostě nemám žádný stroje a ne, mě by se nevyplatilo tam něco rozstříkovat, ani nemám jak, jako, jako to prostě není, není vůbec pragmaticky, jako, jako, není to praktický vůbec. Já třeba, že jo, to, že ne, ne, neorám, nějaký, nějaký jako lehký prostě třeba stroje, nějaký... Jo, tak my máme tady rotavátor, jo, tak to je, rotavátor je prostě ruční věc, která je teda na benzín, ale je to prostě ruční věc, teda to teda, a to se většinou jako zpracuje jenom jednou a pak už se to jako nechá být, jo, ale daleko, prostě to, to při, Přírodní zemědělství je o tom, že daleko méně než abych spolíhal na technologii, tak daleko víc spolíhám na to, že ta příroda je můj spojenec a s hodně věcmi mi pomůže. Ať už, je to, ať už jsou to škůdci, nebo plodnost té půdy, nebo, nebo plevel, nebo, nebo to, že si třeba různé druhy rostlin navzájem pomáhají. Jo, což je taky prostě věc, co se na zemědělských školách moc neučí. Třeba, a to vypadá v praxi jako, že jedna rostlina ne nepustí plevel k druhý? Třeba, no, ale třeba například, když zasadím kukuřici a fazoli na jedno místo, tak, tak ta fazole se mi potom vyplazí po té kukuřici a nemusím tam jako řešit nějakou e, oporu třeba. A to chce trošku nějaký zahra zahradnický jako skill, ne? To není e, úplně... No, to chcem. Tak člověk si musí představit, jak ty rostliny vypadají. Jako, jaký mají kořeny, jaký mají ty lodyhy a pak, pak různý kombinace. No a pak, když člověk je schopen prostě na, to, tom, ten, na ten malý prostor natěsnat hodně různých typů rostlin, tak má jako slušnou produkci a je to daleko méně pracný. Jo? když se podívám na ty monokultury, tak tam vlastně se vůbec nevy, nevyužívá ten prostor. Jo? To prostě, tam se plítvá prostorem neuvěřitelně, protože je tam prostě jenom jeden typ rostliny, takže takže je tam hodně, hodně, prostoru pro škůdce, pro plevel a jako ten prostor se nevyužije tak, tak intenzivně, jako to, jak to děláme my, takže... A funguje to třeba i tak, že se naopak některý rostliny jako nemají rády? Jako bojují proti sobě? No jako jasně, koupěl... pokud ta rostlina má stejnou stejný typ jako ty jako lodyhy, jako, tak si bude konkurovat, to je jasný. Jo? Nebudu dávat k sobě rostlinu, která má stejn, stejně hluboký kořeny a, stejn, a má stejně prostě jako stejnou, stejnou rozlohu prostě tý lodyhy, jo? Já nevím nevím, prostě jako cukety a dýně prostě nebudu, nebudu, dávat k sobě, protože by si překážely. Ja? Jasně, no tak to je dobrý, že to je jako že já bych tohle nevěděl. Jako. Ale možná je to tím, že se, se tím jako nikdy nezabýval, jasně, <laughs> ale tak je to možná třeba jako dobrá informace. No každopádně, kdyby třeba lidi od vás chtěli zeleninu nebo ovoce, tak se můžou na vás nějak jako napojit? Můžou jo, tak to samozřejmě se můžou ozvat, jasný. Jako. říkám, ještě letos to nějak zvlášť jako neto, ale příští rok už bychom chtěli mít e-shop a, a, už začít prodávat. V rámci teda Zigonu. No, no asi no. v rámci jako neziskovky, tak normálně legál. A, no tak jako jasně. No a vlastně to mě, mě furt jako fascinuje to slovo a jako znamená to něco vůbec? Jo, to je starořecký slovo, nebo je to, je to starý, starý slovo, který znamená jednota, spojení, no. To vás napadlo v souvislosti se zemědělstvím, že to spojuje jako... Spouje. Spojuje. Spojuje vše, všechny elementy, spojuje lidí No, v no přes, to. Jasně, no. no. je to prostě znovu, znovu sjednocení lidí s... Jsme potřeba Ale není tak, ne? to ten návrat, teda, to jsme se shodli na začátku, ne, že ne, ne, ne to, to je, je, jako, je, to ta cesta ku předu. Ne, tak jako jasně, tak pokud přemýšlíme o nějaký jako modernizaci nebo moderním, moderním, směru, tak máme buď to takový ten technokratický směr, který je dneska hrozně, hrozně jakoby zviditelňovaný a pak je ten, co dneska není vidět skoro vůbec a to je ten ekosystémový směr. Že vlastně to, že, to, že já řeknu, že je docela dobrý nápad sázet fazole a kukuřice, je taky jako vlastně nějaká, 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 nějaká technologie. Jo, prostě mám nějakou znalost potom, mám nějakou techniku toho, jak jako využívat ty přírodní procesy. A je zatím hrozně moc jako bádání výzkumu, učení se. Není to něco kvalitativně jiného od toho, že prostě vím, jak fungují diody, nebo jak spojit něco, aby to byl počítač. Jo, to je, to je vlastně stejn, stejný typ technologie, technologického vědeckého pokroku, jako, jako ta technologie prostě. To znamená to, ten ekosystémový jako přístup. Hele, a to je vlastně možná taková jakoby otázka, kterou se blížíme pozvolna k závěru. Já bych mě by vlastně zajímal tvůj názor, jestli v budoucnu ono tím, jak ty technologie prostě pořád pronikají třeba do toho zemědělství jako takového. Uh, mluví se o těch chytrých městech, mluví se prostě o, o městech, které se vystaví na základě nějakého modelu, kdy prostě ty technologie budou natolik vlastně jako soběstačně ob obsluhovat to zemědělství jako takový, že tam v podstatě už ten prostor pro ty lidi bude jenom ten, že budou vlastně jakoby obsluhovat ty technologie. Jak to vidíš? Vidíš to jako spíš nějakou jako futurologistickou, možná řekněme nějakou utopistickou vizi, anebo, uh, nebo naopak si myslíš, že třeba lidi tohleto celkově jako odvrhnou a že budou tím stylem, že se budou více jako zapojovat do té práce na tom zemědělství jako takovém? No, nevím, jak to půjde, ale to současné nastavení je hrozně technokratický. A bude, bude myslíš, vůbec v budoucnosti jakoby prostor v zemědělství pro lidskou práci jako manuální? Takhle, pokud tam nebude, tak se lidi budou daleko víc, zase ještě bude postupovat a prohlubovat se to odpojení od, od krajiny, od té toho, od toho, od toho, od potravy a od těch jako základních potřeb, to znamená, pokud tam bude pokračovat tady ta technizace, tak to prostě povede jako k prohlubení ty krize, ve který jsme. Jo, to znamená, že já, jak říkám, já určitě prosazuju to, aby v tom zemědělství bylo víc lidí, protože to má na ně jako pozitivní dopady, je to z hlediska i vzdělávání lidí, jako toho, že jako se ví, že dneska děti ani nevědí, jako si myslí, že hamburgery se dělají v továrnách, že jo, to prostě to prostě málo kdo vůbec jako má o tom představu, což potom vede k tomu, že se tedy chovají, jak se chovají, jo? plítva jídlem nebo a tak dále, nemají vůbec představu o tom, co, si, co vlastně do sebe dostávají. Takže jako nějaký prohlubující se závislost na technologiích vede samozřejmě k dalšímu ocizení lidí od, těch, od, tý, od toho O těch svých kořenů, prostě no, ty svý Mně To připomíná takovou tu situaci, když vlastně byl nástup průmyslové revoluce a tovární výroby, že a strojů a takhle. Mm -hmm. Takže se říká vlastně, že lidé vlastně, no, to bylo takový to hnutí těch luditů, že jo, oni rozbíjeli mm -hmm. vlastně stroje, protože se báli, že těm lidem budou brát tu práci, že jo. No, a Teďka... vyděli ty stroje za to, no. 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 Vlastně no. A <laughs> myslíš si, že ta situace v tom zemědělství, jako, že by mohla vyvolat třeba něco podobného? Nebo, nebo, protože tam je to, je to prezentované, takže se zase otevře spousta jiných pracovních pozic, které budou jako spojené s obsluhováním těch strojů, které vykonávají tu těžkou práci. Ale teď, jako, teď, je otázka, jestli to opravdu jako je realizovatelné. Realizovatelný to samozřejmě nějak je, tak to vidíme že dneska, že vlastně ty stroje vlastně daleko víc nahrazují tu lidskou práci, ale um, jako pojďme, pojďme, si říct, že prostě není, není ani smyslem toho, není se strojů zbavit nebo technologie. To je jeden extrém, jo? jako říct zase zpátky k přírodě, to je extrém. Pojďme zase prostě makat prostě rukama, to je extrém, jo? pojďme to zase dělat jako v neolitu, to ne. Ale ten, jako říkat, pojďme absolutně robotizovat všechnu výrobu, je taky extrém. Jo? My si musíme s obou dvou tady těch věcí vzít prostě to nejlepší, a, říci, jako, jestli nás to objektivně dělá jakoby šťastnějším, zdravějším a udržitelnějším. Jo, takže, takže určitě ne, jako já se nevy, nevyhýbám strojům, ale zároveň si myslím, že by mělo být daleko větší podíl lidí, kteří pracují v zemědělství. Um, tady jde o to, že prostě ten techno, technokratický přístup je jako taková ta představa, že ta, ta příroda je vlastně nějakým způsobem vadná a my ji vlastně zlepšíme těma strojem a tou vědou je prostě úplně jako pokroucený. Jo, to znamená, že pokud my si budeme myslet, že že ty přírodní procesy jako výrobu jídla absolutně jako robotizujeme, že to je prostě jako technická otázka, že vlastně my přesně jsme schopni předvídat, co ty rostliny potřebují a, a co vlastně jakože, jakože vlastně dělat z toho výro, výrobní prostředek. Jo, dělat, dělat prostě z rostlin, z, živo, z živočichů, z ekosystému výrobní prostředek je úplně, úplně jako, jako fantasmagorie. Jo. E, vidíme to prostě tak, že jako ty, ty živý organismy jsou strašně nepředvídatelný a, a, ty, ta technologie je děsně um, neflexibilní. Jo? Že prostě technologie se nedokáže přizpůsobovat skoro vůbec. To znamená, že nevěřím tomu, že ten technokratický přístup jako nám ty problémy vyřeší. Nemyslím si to. No, je to takový, jako, jako, že dneska je ta diskuze o těch jestli hydroponie, si, si víc, co více hydroponie. Nevím a rád se to dovím. No to je jako pěstování rostlin v v chemickém roztoku, že, že, mají kořeny v chemickém roztoku a jsou vlastně ve sklenících úplně umělým, úplně umělým prostředí, jsou obsluhovaný strojem a často všude jsou tam čidla, pořád... No a nejsou to třeba ty rajčata z těch ne, to jsou rajčata z Čech, tohle. Opravdu. Ne, se, se v Čechách se prodávají bio rajčata, ale jsou prostě jako hydroponicky pěstovaný. A, ještě, jsi, jo, a má to tu nálepku bio, že to je... Myslím si, že vlastně. Jakože jo, jako prostě nejsou tam jako postřiky a takhle, jo, ale když jako to samozřejmě, jestli to je bio, to je jako, já nevím, třeba to nemá nálepku bio, já myslím, že jo, teda jo, ale no to asi bio není, když to vlastně v podstatě plave ve fosilních palivech, že jo, to je prostě to je prostě totálně technokratický přístup k věci. No a teď by mě zajímalo, projevuje se to ve výsledku na chuti toho plodu? Ale to prý dobře, jako, ale je otázka, jestli, jestli ta kvalita, jako jestli tam... Ty hodnoty, teda by takhle. No, já nevím, jestli, jestli, prostě ty, ty plody neobsahují nějaký těžký covid, nebo co tohle, já nevím, jo. Jako jenom vím, že ten, ta technika je, že, tam, že se ty opilujou se ty, ty rostliny umělé a, a vlastně um, osobně si myslím, že ta ekologická stopa takové ta produkce je naprosto gigantická. Jo, že prostě um, pokud vlastně vůbec nepoužívám ty přírodní procesy, tak to všechno musím dotovat fosilními palivama v podstatě. To znamená čidla, laboratoře, umělý opilování, umělý prostředí, umělý zavlažování, všechno je to prostě umělý, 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 všechno to je potřeba prostě pohánět fosilníma palivama a tohle to není cesta jako kupředu. Takže tady ty extrémně technokratické přístupy jsou ve výsledku hrozně nákladný. No, a, no. a ten důvod, proč se to dělá takhle nákladně, je prostě jenom proto, aby z toho mohl vyprodukovat víc a víc prodat. Ne, ale, oni to ale... chtějí mít kontrolovaný. Jo? Tam je prostě no. důležité, aby to bylo všechno pod kontrolou, aby tam vlastně nebyly nějaký, nějaký jako faktory, který, který to prostě můžou jakoby... No, je to, je to prostě přístup jako k továrně. Jo? Já když mám továrnu, tak chci mít všechno pod kontrolou, chci všechno předvídatelný, takže si tam všechno musím pohlídat a všechno si udělat umělý, všechny ty podmínky. Jo? ty přirozené podmínky jsou nepředvídatelné a to jako normálně zemědělec venku musí počítat s tím, že jeden rok prší, druhý den ne. Jo? A buď to jako jeden způsob je to všechno udělat umělý, v umělém prostředí a všechno mít pod kontrolou, a nebo ten druhý způsob je být co nejvíc přizpůsobivý, diverzifikovat tu produkci, dělat ji jakoby odolnou vůči nějakým výkyvům. A to je ten ekosystémový přístup. Jo. Takže tady, tady, jsou tady jako dva, dva, typy uvažování. Technokratický a potom je takový spíš jako ekosystémový, nebo jak bych to řekl, jo. takový jako organický přístup. A to jsou prostě dvě úplně jiný, jako dvě, dvě úplně jiný filozoficko-ideologický prostě jako světy, jo, který se někdy prolínají, někdy spíš ne. A myslíš, že je vůbec možný, aby ty mocní lidé, který teda jako rozhodují o těch věcech, aby se spíš odklonili do toho technokratického a šli řekněme tím víc jako ekosystémovým způsobem uvažování o tom zemědělství? Tak to, jako jako možný je cokoliv, ale... Si to vidíš jako reálně? Že to je, to je reálně. Jako to je, jako, jestli se mě ptáš na no to, jestli tohoto udělají dobrovolně nebo dobrovolně, jo? No dobrovolně... Reálný to je, ale do, je otázka, no, jestli to bude dobrovolně nebo dobrovolně. Dobrovolně si myslím, že to neudělá. Jako, no kdyby... tak to může být reálný v tom smyslu, že, se to, že to udělají nedobrovolně. Jako, prostě tady si musíme říct, že, že prostě my jako tu planetu prostě už ohýbáme na hranice její únosnosti. To znamená, pokud budeme dělat něco, co už ta planeta nebude schopná vydržet, tak to prostě nedobrovolně budeme muset přestat dělat. Asi tak, takže reálně to samozřejmě je, nebo to, jestli prostě se to udělá nějak plánovaně, anebo jestli se to potom udělá jako minouzově, jo. Je otázka, jestli je smysl, aby to jako došlo až do té fáze, kdy pak ta nedobrovolnost bude v zásadě nutností, no. Ale takhle funguje naší společnost, jo? tady prostě se to vždycky všechno musí prostě dohnat až na hranici, jo. Tady to je to samé s tím koronavirem, jo? to je prostě tady evidentně se něco dohnalo už na hranici, proto to prostě prasklo, že No a evidentně si jako zahráváme s věcma, se kterými bychom si zahrávat jako neměli, no, protože to prostě jako nezniklo ne, to jen tak, jako, jako to nespadlo z čistého nebe takže to prostě muselo nějak jako ně, něco se nakumulovalo, co, co se asi prostě hodně dlouhou dobu jako by vařilo od to kličku, no. Tak ale já bych já hrozně bych rád jako skončil nějak optimisticky, takže jako věřme, že prostě projekt Zigon, kde se snažíte jít teda spíš jakoby v souladu s tou přírodou, není ojedinělým projektem tohoto typu. Já doufám, že těch projektů je víc a to asi budeš vědět Jak to vypadá jako z projekty to, tohoto typu? No, jsou všechny spíš jako na úrovni nadšenců a jsou tak jako do základu. Myslím si, že na úrovni jako takového toho biznesu a tak, tak je ten směr úplně jiný. Jako. I, I, co se týče Evropské unie, tam to je prostě technokracie sama. Ten přístup takový není jenom k té krajině, ale ke všemu. A tady, my tady v Čechách jsme strašní zpátečníci v tomhle. Naši, naše politická reprezentace jako uctívá technokraci a v podstatě dost takový ty starý modely jako Daleko víc, daleko víc, se pokloní betonu, než, než stromu nějakým. Ale zase beton nevoní, zdaleka ne teda tak příjemně, jak... To ne, ale pokud máte kamarády v betonářském průmyslu, tak <laughs> vám určitě něco bude vonět na tom betonu. Třeba ty... No, ano. nebo no prostě takhle, jako nechat někde vyrůst strom, na tom si nic do kapsy neuleju. Ale vybudo, jako vybudovat betonovou přehradu, z toho, z toho, si ukrojím, jako do kapsy dost. Jo. Na to může být dobrý biznis. Ale ty, prostě ty, ty ekosystémové přístupy, na tom si žádná firma prostě jako moc, moc nenapakuje kapsy. Já ale doufám, že ten e váš ekosystémový přístup k zemědělství vám teda aspoň minimálně něco jako dáno, Že byste tře třeba, třeba, třeba potom vlastně jakoby prokážete, že to taky má jakoby smysl se prostě uchýlit tím letím směrem a že... Mm -hmm. Jo, to je taky můj cíl, to je jasný, no. ukázat, že to, tyhle ty přístupy, když se vlastně sníží, tata, sníží se ta nákladovost té výroby, tak to může výst jen k tomu, že to bude nejenom jako vynášet, ale že i ta ta biozelenina v Kunraticích vypěstovaná bude stát stejně jako ta chemozelenina dovezená z Polska. A to si myslím, že možný je, protože prostě pokud se jsem... Pokud k tomu člověk bude přistupovat jako, že se sníží všechny ty náklady za pesticidy, chemie, za ty stroje, sníží se náklady za dopravu, že se to nevozí z toho Španělska, skladování a tak dále, tak jsem přesvědčený, že i ta, že i ta biozelenina, i ty bioprodukty můžou vlastně být dostupný i těm, kteří třeba si to nemůžou dovolit. Pro někoho třeba idealismus, ale pokud teda vlastně máš objektivně pocit, že to je realizovatelný, tak je fajn, když se ty ideály podaří jako realizovat. No na druhou stranu zase na, na, začátku jsme se úplně bavili, že co, co se jakoby přiváží z větší dálky je levnější, tak tady vlastně se ukazuje, že v tomhle modelu to úplně neplatí. No, to jsou jako buď to dva přístupy, že Buď to prostě teda vyvezu svoji produkci tam, kde se nedodržují lidský práva, je možný prostě zaměstnávat lidi za nulovou, nulový plat a za prostě nelidských ne podmínek. A nebo je druhý přístup, Férovější, že vlastně se snažím co nejvíc minimalizovat náklady na produkci. A tím si vlastně maximum ten zisk. Jo, takže dva přístupy, no. Ale bohužel dneska se prostě furt prosazuje ten, ten, outsourcing. Proto prostě taky, že Čína dneska je hlavním obchodním partnerem většiny, většiny států na světě. Ale jako doufejme v lepší zítřky, no. Já prostě věřím, že to bude jako lepší a lepší. Musíme skončit nějak optimisticky, jinak by jsme, jinak tady mohli posluchače odradit a no, to bych nerad. Tak pravda a láska samozřejmě zvítězí, ale je otázka, jestli tady ještě, ještě tady budeme. Jako. Já bychom byli přitom, no tak... Hele, no, tak, tak jo, tak já moc děkuju, že jsi si udělal čas a že jsi, já doufám, že to všecko dopadlo dobře, jak, jak s videem, tak s audiem. A to bude ještě tak trošičku boj, ale uvidíme. To prostě hold, jako. Neskusíš nevíš, jak jsem říkal na začátku. Mm. Díky moc, že jsi si udělal čas a díky moc, že jsi, že jsi tady um, byl ochoten takhle odpovídat hezky na otázky a vlastně sám i vlastně třeba i nějaký řečnícký znášet. My jsme tady samozřejmě asi nevyřešili úplně všechno, ale tak to ani nebylo ambicí tohle našeho setkání. Um. Zase jsem se rád jako dozvěděl něco nového. Doufám, že i posluchači se dozvěděli. Pokud k tomu máš něco závěru, tak můžeš samozřejmě dodat. Hmm. Ne, ne, děkuji. Děkuji, že jsem mohl tady představit své aktivity. Tak k tomu zase nemám, co bych dodal já, <laughs> protože to byla taková opravdu jako hezká tečka za naším dnešním setkáním. A milí posluchači, a vlastně snad teď, teďka už i diváci. Děkujeme, že jste to s náma vlastně vydrželi až do konce a u dalšího dílu se s vámi budu těšit opět naslyšenou, eventuálně i naviděnou.